Zdar, pozemšťani, tady je Jeden.cz a já vás vítám u jubilejního 20. dílu stavby mapy Castle Wars 2. V tomhletom díle budu stavět ještě sám, ale v tom dalším myslím, že už bude tady i Raymondcaster. V tomhletom díle budu pokračovat na stavbě nějakých střech a nějakých těch opěrných sloupů a celkově takových těch chodeb a prostě toho nad hradbama a nad tím vchodem do hradu, kde jsou brány a tak. Já doufám, že se vám video bude líbit, že dáte lajky, odběry nebo komenty, to vás přece nezabije. Pod videem jsou odkazy na Castle Wars 1 i Castle Wars 2 na stažení. Doufám, že si to někdo stáhnete, protože mi to dalo docela hodně práci. A když už se teda někdo kouká na tyhle videa, tak by si to mohl stáhnout. A já vám přeju pěknou zábavu.
Thank you.
Thank you.